Ahoj, vítám vás u dalšího videa onlineschool.cz. Dneska se podíváme na lineární interpolaci. Lineární interpolace je téma, které se prolíná do různých věd, samozřejmě vychází z matematiky, ale třeba i v mojí běžné práci se s tou lineární interpolací sem tam setkávám. O čem vlastně je? Lineární interpolaci využívám ve chvíli, kdy znám nějaké hodnoty, a vidíme, že když ty hodnoty zakreslím do grafu, tak se vlastně jedná o body. Nejedná se tedy o nějakou spojitou funkci, ale je to vlastně nějaká množina bodů. Aby to bylo lépe představitelné, tak dejme tomu, že tenhle ten graf, který odpovídá tady této tabulce, mi popisuje výšku vody v nějaké nádrži v čase. Jo, tady osa x bude čas a hodiny, osa y bude výška, dejme tomu v metrech. No, je tu sice 6 metrů, to je celkem fest, ale pro naše účely dobré. No, a teďka já tu mám záznamy během 3., 4., 5., 6., 7. hodiny. Jenže co kdybych potřeboval vědět, kolik vody v té nádrži bylo třeba v čase 5,4 hodiny. V tu chvíli já už tady nemám žádnou změřenou hodnotu a budu potřebovat umět nějak rozumně odhadovat. Myšlenka lineární interpolace je v tom, že předpokládáme mezi dvěma sousedními body lineární průběh těch veličin. Což by zde znamenalo, že ten děj, který zde probíhá, tedy napouštění nějaké nádrže, mezi těmito body probíhal takto. V reálu ten průběh může vypadat trošku jinak, ale jedná se prostě o odhad. Navíc vzhledem k tomu, že tady máme i ostatní body, tak vidíme, že ten průběh takový plus minus asi bude. K odvození toho, jak lineární interpolace funguje, budu potřebovat popsat tady tuto situaci. Takže budeme zde mít bod, dejme tomu A, a tady tento bude B. Bod A má zde xovou souřadnici xa a ynovou ya. To samé provedeme pro bod B. A my chceme odhadnout výšku hladiny v čase 5,4 hodiny. To jsme si už označili tady dole. A já to 5,4 označím jako x. A když tady vyjedeme nahoru, tak zde bude náš odhadovaný bod a já se budu snažit určit jeho ypsilonovou souřadnici. Jinými slovy, výšku té hladiny a tu si označím jako ypsilon. A protože tento graf je vlastně kartéský, má pravouhlé souřadnice, tak já tady udělám takovou fintu, že nakreslím dva pravouhlé trojúhelníky. Přičemž tady tento, co kreslím teďka, tak ten vlastně promítá tady tu úsečku AB do těch os X a Y, respektive T a H. Doufám, že jde celkem jasně vidět, že ta červená úsečka zde má délku, která odpovídá vzdálenosti mezi 5 a 6, tedy tím xa, xb. Tato černá úsečka zase odpovídá vzdálenosti mezi ypsilonovými, svislými souřadnicemi těch bodů a a b. No a druhý trojúhelník, který tady zakreslím, vychází z tohoto bodu a jde svými stranami až k té hodnotě 5,4. Takže tady si uděláme, no, aby to trochu lépe kopírovalo, takhle zelenou úsečku, a tady fialovou. Budeme se tady soustředit na dva trojúhelníky. Tady tenhle ten velký, který má body A, B a tady tento. A potom tady ten malý, zeleno, fialovo a s touto přeponou. Tyto trojúhelníky zde i zde mají pravé úhly, jo, protože tady došlo k pravoúhlému promítání. Oba dva trojúhelníky mají také společný úhel, který je zde.
A protože mají jeden úhel společný, druhé úhly jsou pravé, tak ten třetí úhel, který je zde a zde, musí být shodný. Je to dáno tím, že oba dva trojúhelníky tento úhel vypočítají jako 180 minus tady tenhleten, který mají oba dva stejný, a tady těch 90 stupňů. Jo, proto vím, že tyhle ty červené úhly mají oba dva trojúhelníky stejné. Protože oba dva trojúhelníky mají všechny úhly stejné, tak z logiky věd o podobnosti trojúhelníků jsou tyto trojúhelníky podobné. No a pokud jsou trojúhelníky podobné, tak se s nima dá dělat taková jedna věc. Ukážeme si tady na těchto dvou trojúhelnících. Já prohlašuji, že mají všechny úhly stejné a popíšu si tady jejich strany. Jo, tohle bude třeba A, B, C a toto A s čarou, B s čarou, C s čarou. No a já tvrdím, že to Ačko je poloviční vůči tomu A s čarou. Jo, takže A s čarou ku A je 2. Jo, to A s čarou je vlastně dvakrát větší než to A. To samé, ale zároveň tím pádem můžu prohlásit o poměru těch stran B s čarou ku B a C s čarou ku C. Jinými slovy, pokud já zachovám úhly v tom trojúhelníku a jednu stranu zvětším dvakrát, tak i ty ostatní strany zvětším dvakrát. Toliko k připomenutí toho, jak funguje podobnost trojúhelníků. K čemu jsem to ale dělal? Já si totiž potřebuju určit tady tu fialovou stranu v tom malém trojúhelníku, přičemž jsem schopný určit tuhle zelenou stranu, tuhle červenou a tuto černou. A budu vycházet víceméně z této logiky, kterou jsem si na tomto příkladu zde zapsal. A tato logika mi říká, že poměry odpovídajících si stran v podobném trojúhelníku jsou shodné. Takže já vlastně potřebuji vyjádřit délku této fialové strany. Ta je de facto zde a dá se zapsat jako y minus y a. Tak a její odpovídající strana v tom větším trojúhelníku je ta černá. Tu máme zde, nebo respektive ta délka odpovídá rozdílu YB a YA. Takže aby to bylo barevně zachováno, ta logika, tak to budeme psát takhle. No a já teďka můžu použít ty vodorovné strany, protože jejich délky jsem schopný určit. V tom zlomku máme v čitateli ten malý trojúhelník, takže když budeme brát ty vodorovné strany, začneme tou zelenou stranou, tou kratší. Tu jsem schopný vyjádřit jako rozdíl těch xových souřadnic, tedy x minus xa. No a ten větší trojúhelník má tu vodorovnou stranu zde. Což můžu zapsat jako xb minus xa. Xb minus xa. Abychom se v tom nestratili, tak co jsem tady vůbec zapsal? Když to vztáhnu na ten příklad, co jsme měli tady dole, tak tady máme malý trojúhelník s vyslou stranou a tady velký trojúhelník s vyslou stranou. Jo? Takže tady jsem vlastně zapsal poměr těch dvou svislých stran a protože já vím, že ty poměry se sobě rovnají, tak já zarovná se můžu napsat poměr těch vodorovných stran, což teďka tady máme vodorovnou stranu menšího trojúhelníka ku vodorovné straně toho většího trojúhelníka. No a z toho pohledu, co je tady neznámá, tak já vlastně všechno kromě toho y, této hodnoty, znám. Takže mým úkolem je teďka to y si vyjádřit. To už je brnkačka, protože celou rovnici můžu přenásobit tím jmenovatelem yb minus yA. Já už teďka pojedu modře čistě, takže y minus yA se rovná
x minus xa lomeno xb minus xa krát yb minus ya. No a já už teda s dovolením tady smažu to, co nepotřebujeme. No a protože já chci znát hodnotu toho y, chci si ho vyjádřit, tak tenhle ten člen šoupnu na druhou stranu rovnice. Tím pádem se dostáváme k finálnímu tvaru té lineární interpolace, který vypadá takto. Y a plus a teďka x minus xa lomeno xb minus xa, tady mi chybí xko, zatraceně, jo, lepší, krát yb minus ya. Možná v častější a lépe pochopitelné verzi tu lineární interpolaci uvidíte zapsanou takto. Já jsem vlastně pouze přehodil umístění těch dvou členů. A teďka v čem je to lépe pochopitelné? Když tedy mám dva body A a B a znám jejich xové a yové souřadnice a chci zjistit yovou souřadnici bodu x, který je mezi těmito dvěma body, tak si řeknu OK, tak začnu tím, že mám yovou souřadnici toho bodu víc vlevo, dejme tomu, našeho Ačka, a přičtu k němu tady tento úsek, tím vlastně dostanu tu yovou souřadnici, kterou hledám. No a ten yový úsek, tady tuto fialovou úsečku, zjistím z toho, že tento zlomek mi říká, jak moc se mi mění y těch mých bodů vůči tomu, jak se jim mění x. No a když tento poměr, který mi vlastně říká, jak moc roste y, když změním x, vynásobím tímhletím delta x, tak vlastně zjistím ten přírůstek vůči té hodnotě y toho Ačka. Vím, že to zní trochu komplikovaně. Sám někdy, když si potřebuju tu lineární interpolaci použít, tak si zajdu na Wikipedii nebo něco takového. Takže není třeba si to pamatovat. Každopádně jako princip je to fajn znát a schválně, trochu praxe nakonec, vypočítáme si hodnotu výšky v nádrži při našich známých hodnotách. Takže YA je výška v čase 5 hodin. Jo, což je 3,2. Naše x je vlastně čas, ve kterém zkoumáme tu výšku, takže 5,4. xa je 5 hodin. No a v tomto zlomku máme yb, což je výška vody v nádrži v čase 6 hodin, což je 4,6. Minus ya, což je výška v nádrži v čase 5 hodin, to je 3,2. No a xb a xa to je těch 6 a 5 hodin. No a když to spočítáme, tak nám vyjde, že výška hladiny v čase 5,4 hodiny je 3,76 metru. Jako kontrola nám musí sedět to, že ta yová hodnota, kterou interpolují, je mezi těmi krajními yovými hodnotami těch bodů, ze kterých vycházím. Pokud ten bod svou xovou souřadnicí leží mezi xovými souřadnicemi těch bodů, tak to samé musí platit i pro tu yovou souřadnici. Nemůže se stát, že by byla mimo. Doufám, že jste tedy lineární interpolaci pochopili a já se budu těšit na slyšenou u dalších videí onlineschool.cz. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ matiku a fyziku prosvědčit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se!